Největší československá hiphopová soutěž ti právě přináší možnost se představit. Jak? To je jen na tobě. Tic-tac hip-hop talents. To dáš. Pravda to je taková malá lež. Lež vytváříš jak velkou věž. Pravdy ty mám víc než dost. Pravda je taková upřímnost. Nikomu v ní není pomoci. Chci pravdu znát, tohle chci. Pryč odejít z týhle lži. Hodně lidí netuší, poslouchejte svou duši. Cestou průbojnou si to každý zkusí. Až se mu ta pravda znosí. Za pravdou každý tou musí. Pravda osvobozuje, ale dusí. Pro mě si jdi za svým cílem. A za pravdou klidně míle. Kdy tam dojdeš, nikdo neví. Pak se ti ta pravda zjeví. Když se mě někdo zeptá, tak kdo zeptá, kde je ta pravda? Na, tak odpovím, že jsem jí viděla včera mezi dveřma. To je blbost, ne? Hip-hop je žánr, ve kterém se uplatňují spíše muži, co by repeři. Takže když se na stage objeví zajímavá mladá reperka, má svoje publikum téměř jisté. Dnes vám představíme mladou, nadanou a velmi bezprostřední slečnu, která se k hip-hopu a R&B dostala prakticky úplně náhodou. Slečnu, která má talent a taky potřebnou houževnatost na to, aby se prosadila. Ahoj, já jsem Julaj, pocházím z Ruska, z Moskvy, žiju v Praze 10 let. A dělám rap, protože mě baví. Proč zrovna July? July mi říkají, protože jako jsem takový letní dítě. Co minulost? Tak, mý kořeny jsou strašně složitý. Narozená jsem na Ukrajině. Mamka je taky Ukrajinka, ale vzala si tátu Rusa, babička je Ruska. Rozvedli se, pak si vzala tátu Čecha a od té doby tady žiju. Co tě přivedlo k hiphopu? Asi dovolená. Tam jsem začala poprvé poslouchat hiphop. Začala jsem jakože o tom i uvažovat trošičku, že vůbec mě teda nenapadlo, že bych mohla někdy já zrovna zpívat nebo rapovat. Tvoje vzory? Tyla Tequila, která je jak dobrá zpěvačka, tak i dobrá raperka. Fandím jí. Proč je na scéně ženských málo? Ženský se bojej. Stejdě, nevím. Nemáš strach, že ti šlapou na paty další reperky? Neberu to jako konkurenci, protože všechny znám a všechny mám ráda. Dej něco, teď hned, z fleku. A v každém znak je na trůd najdarogě. A v každé radosti podarí najbogam. V každém novém tekste hledem jedu stroček. Já tebě uznaju, že pomňu tvoj počerk. Stačí. Co tanec? Tancovala jsem závodně, teď už tancuju sama pro sebe. A co alkohol? No tak, jak kdy, tak. Kdo nemá rád alkohol, že jo? Ale já vůbec nepiju. Sice mě brácha vždycky táhne domů, ale já vůbec nepiju. Co tě vedlo k tomu se přihlásit do Tic-Tac Hip-Hop Talents? Já jsem tam proto, že jsem fakt chtěla to zkusit. Mám ráda soutěže. Kdo neskusí, nevyhraje. A co nám představíš za track? Track, který vám představím, je natočen v ruštině. A je to proto, že jo, domácí scéna, lidi pořád chtějí, ať posílám tracky, nerozumějí v češtině, tady zase nadávají, že nerozumějí v ruštině. Jmenuje se to Chceš bejt jako 50 cent, auto, kára, řetězy, chlapi, baby, všechno, prostě na co si vzpomenout, tak každý to má. Сигары дымя, паркую клуба авто. Самый крутой, я ношу с собой берету. Подтягивая амар,
он. Ей нужны мои баксы? У меня их миллион. Бумажник от Louis Vuitton, рекорд лейбла президент. Эта крошка потрясна, а я как 50 Cent. Yeah. I get a magic stick. Yeah. Каждый yeah. божий день у меня красавец ассорти. Я мечтаю получить золотой граммофон. Если бы было таким же, да, пацаном. Деньги, слава, Хеннесси, сигары, чтобы дамы были рядом. Вот что настоящему мужчине надо. Деньги, слава, Хеннесси, сигары, чтобы дамы были рядом. Вот что настоящему мужчине надо. Деньги, слава, what, what, Хеннесси, сигары, what, what, чтобы дамы были рядом. Вот что настоящему мужчине надо. Деньги, слава. What, what, Hennessy сигары. What, what, чтобы дамы были рядом. What, что настоящему мужчине надо. Деньги, слава, Hennessy сигары. Чтобы дамы были рядом. Вот что настоящему мужчине надо. Деньги, слава, Hennessy сигары. Чтобы дамы были рядом. Právě jsme vám přiblížili July, mladou reperku, která se účastní soutěže TikTok Hip Hop Talents, která mapuje tvůrčí schopnosti talentovaných hiphoperů v Čechách a na Slovensku. Kvalita děl tohoto již třetího ročníku nás příjemně překvapuje a několik stovek nových děl v soutěži je jasným důkazem, že hiphop v Čechách prožívá neustálý vývoj. Takže nezapomeň sledovat, koho představíme příště. Pošli svoje díla na www.tiktak.cz a svůj prostor před očima diváků můžeš mít třeba zrovna ty. TikTok Hip Hop Talents.